Tak co, tak které písmenko uděláme? Ne, už nedáme. Ukáž se trenérka tady s trenérem, co? Ano, ano. Kdyby ty chtěla vidět, zkuste mě. Já dělám C. Já to budu. Ukáž C. Ukáž C jako, třeba cíp, ne? Ne, já umím X. Umíš tak. Kdyby byla malé X. Tak já jsem zvědavý na Ž teda, jo? Kurňa.